Hare Krishna. Hare Krishna. So, welcome back everybody to the fourth part of the meeting on Sankirtan. We need power on that mic. Sankirtano. Sankirtano, Sankirtano, Sankirtano. So, how do you like the rain? It's not really that. Fantastic. Pretty nice, huh? Well, we had some nice days, and we have some rainy days. It's called life. Om Gyanati Mirandasya Giranjana Sharakaya Chakshurun Miritam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Kamparotikacharam Pangumungaya Tegirim Yat Kripadamaham Vande Sri Guru Dinataranam Paramanand Maravam Sri Chaitanya Ishvaram Panchakalpatarupyascha Kripa Sindhuvyayavacha Patitanam Pavanirvyo Vaishnavirvyo Namo Namaha Yasi Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Si Advaita Gadadha Shiva Sri Gopakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So today's topics are how to distribute Srila Prabhupada's books on their own merit. To jedno z dnešních téma je rozdávat Prabhupádovy knihy na základě jejich vlastních hodnot. You know what merit means? Co to znamená, ta hodnota? Merit means on the value of the books. Prostě ta hodnota těch knih. You can tell the people, we're coming from over here and we're going over there, take this and give me some money. Můžete říct, že my jedeme odsud a míříme tam tím směrem, tady by si vemte knihu a dejte mi nějaké peníze. It works. To funguje. We have done it many times. But what's the problem with it? Ale jaký je tam problém? People go home. Lidi se vrátí domů. And then they remember. He told me we're coming from over here. We're going over there. Take this and give me some money. What's this book? What just happened? Takže jsme vzpomenuli jenom na to, že my jedeme odsud, jedeme tam. Tady se vezmi knihu, dejme nějaký peníze. No tak co se to vlastně stalo? Co to je za knížku? And they don't feel so good about it. A nemá z toho úplně nejlepší pocit. And also you go home and in the evening you think, you dream, you know, we're going from over here, we're coming from over here, we're going over there, take this and give me some money. And after a while you start hating yourself. Když se vrátíte domů, tak se vzpomenete, zasníte se, tak jedeme odsud, jedeme tam, tady máte knihu, máte si nějaké peníze, tak po nějaké době už se nenávidíte. So Sankirtan should be a blissful experience for the people and for the devotees. Sankirtan by měl být blažený zážitek pro lidi i pro dané. Not that every time you go out, you... Tak ne, že takhle tímto způsobem budete na ulici a budete strašně bát, že máte dělat sem kýpte. That's not good. To není dobrý. Now, still, when you go out, you will have a little bit of, you know, butterflies. You have, your heart will be a little bit shaking and you think like, oh, what I'm gonna say and, you know, when I meet the people. Tak vždycky, když budete rozdávat knížky, tak budete mít takovou trošku ty nervozity tam bude, trošku se vám bude třást srdce, co vlastně řeknete lidem. That's good. That's healthy. To je dobrý, to je zdravý. Just like when you go to meet your spiritual master, you have darshan, you know, and you're like, okay, you know, how I'm gonna present this? You know what I mean? Na darshan se svým duchovním mistrem, tak máte trošku takový pocit, jako tak jak já to tam představím všechno a tak dále. That's good. To je dobré. But not like cold shivers down the spine and, you know, cold sweat and total anxiety and... Takže vás mrazí a máte studený pot a tak jste úplně v úzkosti. So today we'll speak about how to present Prabhupada's books on the value of the books. Dneska budeme mluvit o tom, jak prezentovat Prabhupádovy knihy na základě hodnot těchto knih. Also we'll hear something about prasadam distribution and about harinam. Taky něco o prasadam distribuci, harinam a o tom vlivu. The relation with book distribution. A vztahu s rozdáváním knížek. Okay. So for the time being, the money will not be used for the construction of my courts. And Gopal Krishna in India requested that PVT give him a loan of $160,000
in India, just this during my professional, he requested a loan from USBDT for $160,000, which would be used to construct the second residence building. How about that? His plan was that the American companies would purchase rooms. And for a period of 4 or 5 years, they would pay that money back. Že během 4-5 let by to mohli splatit. Je to schváleno? Vaši byste to mělo To nemám námitku. Ale musíme potom. Odpadali tu půjčku, protože musím tisknout knihy. A opada říká, nejdříve knihy, potom půjčka. To nemůžeme pozdržovat. Vy to musíte vidět. Na finančním peníze to můžeme použít, ale ne, že zastavíme čištění. Když potřebujete peníze pro čištění, tak není žádná otázka půjčky pro stavění a budov. So Srila Prabhupada was always Prabhupada. Whether he was managing or preaching or writing letters, it was the same person. And that's very convincing. If you meet somebody who's authentic. Not that they have a private life and an official life. Soukromý život a pak nějaký veřejný život. Prabhupada was always Prabhupada, the same Prabhupada in all the different situations. Prabhupada byl vždycky Prabhupada v všech různých situacích. So, Gopi Paranadana Prabhu in Govardhan, he had a quote on his desk. A Gopi Paranadana Prabhu měl na Govardhanu na svém stole takový citát. And it said, when the inside and the outside become the same, když to uvnitř a vně se stane stejným, that's when the real preaching starts. Tak tam začíná to skutečné kázání. Till that point, do toho bodu, sit down and chant and study and do your practice. Si sedni, studuj a praktikuj. So, very often times devotees ask me, how do you distribute the book? A velice často se mě lidé ptají, jak rozdáváš knihy. I tell them it's very easy. You just go up to the people. You know, přijďte k těm lidem. And you say, hey. A řekněte, hey. Can you do that? Můžete to udělat? Hey. Hey. That doesn't work. You have to do the mudra. You know, there is a sign, the mudra. You have to raise your hand. Jinak to nefunguje. Hey. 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 You have to raise your hand, otherwise it doesn't work. You see, because you're lazy, and you're stuck in your own pattern, it won't work. Hey! Okay, that's better. Almost. You see, you have to follow. Later on you can modify, you can improvise, that's okay. You can do it, you know, Czechski style, whatever. However, you know. You want to do it, but you have to understand the principle first. Musíte nejdřív následovat, pak to můžete určitým způsobem modifikovat a vytvořit si svůj český styl. Just like in music. Jako v hudbě. Once you understand the baseline, the theme of music, you can play any instrument and you can play any style. Jakmile pochopíte ten základní princip té hudby, tak potom můžete hrát na jakýkoliv nástroj, jakýkoliv. Same with cooking, same with sankirtan, same with preaching. Once you understand the principle, you can adapt to any situation. Jako s vařením, jako se sankirtanem, jako s kázáním, jakmile pochopíte ten princip, můžete to aplikovat na různé situace. So what's the principle in book distribution? Jaký je princip rozdávání knížek? It's not about me. Není to o mně. It's about this person here. Je to o té osobě tady. I have to reach the heart of this person. Musím se dostat k srdci této osoby. How do I do this? Jak to udělám? Well, first of all, I have to lower my false ego, my defense mechanism. Nejdříve ze všeho musím zmenšit svoje falešné ego, svůj obranný mechanismus. If I'm all in my own head, then my false ego will just
confront with the other person's false ego, and we can never really have a conversation. Tam zavřeme svý hlavě, tak potom moje falešné ego se bude dostávat do kontaktu, do konfliktu s tím falešným egem druhé osoby a neprojde ke skutečnému kontaktu. You know, if you have your missiles out, all your guns and all your, you know, airplanes, všechny ty své zbraně, letadla a tak dále připravené, rakety, people can, they feel that, they're intimidated. Tak lidi to cítí, že jo? So the best way how to lower our own false ego, our own defense mechanism, is by intensely chanting and praying. A nejlepší způsob, jak snížit to svoje obranné mechanizmy, to svoje falešné ego, je intenzivní zpívání. Because there's nothing as powerful as the holy name of Krishna. Nic není tak mocného jako svaté jméno Krishna. And when we sincerely, in a prayerful mood, chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Krishna can make the miracle happen, the unbelievable, that the ego goes down. Když budeme takto pokorní a s náladě modlitby zpívat Hare Krishna Mahamantru, potom Krishna umožní, aby se ten zázrak stál a falešné ego se takto zmenšilo. And then you can talk with almost everybody, just like with a friend, you know. Potom můžete mluvit v podstatě s každým jako s přítelem. And they're surprised, and you're surprised, and the people around them are surprised. Do you know each other? Have you met this person? Oni jsou překvapení, lidi kolem jsou překvapení, ale říkají si, vy už se jako znáte? And they'll become like a bird, they'll be eating out of your hand, you know? Like a little bird sits on your hand, they'll be eating out of your hand. Budu jako ptáčci, který vám zobou z ruky. But that can only happen if you're not afraid and if you don't feel superior. Ale to se nestane, pokud to se může stát jenom když se necítíte povýšenecky a když se nebojíte. If you're afraid, if you're scared, people can feel it, they can sense it. Když se bojíte, když máte strach, tak lidi to můžou cítit, vnímají to. And they'll either attack or they'll just avoid you. Buď budou útočit, anebo se vám vyhnou. And the same thing, if you feel superior, if you feel yourself better than other people, pokud se cítíte povýšeně lepší než ostatní lidi, they will either attack or they will avoid you. Tak buď zaútočí nebo se vyhnou. But if they can sense this person is nice and, you know, is pleasant, okay, let me talk to this person. It's not a threat. It's not danger for me. Že tato osoba je pěkná a tak dále, tak s ním budu mluvit. Není to pro mě žádná hrozba, nebezpečí. So the first thing people see is your face. První, co lidi vidí, je vaše obličej. Because the face is the index of the mind, so a smiling face speaks 1,000 words. Takže obličej je o tom, co myslí, takže obličej s úsměvem, to je jak 1,000 slov. People take one look at your face and they decide, yes, I want to talk to you, or no, I don't want to talk. Podívají se jedním pohledem na vaše obličeje a řeknou si, rozhodnou se, budu s tebou mluvit nebo nebudu. Then after that they look at your shirt and then they look at your shoes. Pak se podívají na tvoje košily a potom na tvoje boty. And if it looks crazy, no way, I'm not going to talk to crazy people. A když to vypadá bláznivě, tak nebudu mluvit s bláznem. So, we should look nice, respectable. Měli bychom vypadat pěkně, úctyhodně. Otherwise you can't even put the book in the person's hand. Jinak nedostaneme tu knihu ani do rukou toho člověka. They will simply avoid you. Jednoduše se vám vyhnou. And we have all experienced how that feels. A máme všichni zkušenost, jaký z toho je pocit. So, the world does not work by mechanics, the world works by mantra. Ten svět nefunguje na základě mechanismu, ale na základě mantry. What is your mantra? Co je vaše mantra? Everybody has his mantra. Každý má svůj mantru. Some people are chanting rupi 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 rupi. Někdy jsme dostali rupi rupi a mají znaky dolarů ve svých očích. So what is our mantra? Co je naše mantra? It should be the Hare Krishna Mahamantra. Měla by to být Hare Krishna Mahamantra. If we sincerely chant the Hare Krishna Mahamantra, it will make it very much easy to connect with people. Když upřímně zpíváte Hare Krishna Mahamantru, tak to velice usnadní se spojit s těmi lidmi. So, you see people, and this is the same everywhere, whether you're on the street, or door to door, or at a book table, or in any situation. Takže ať už jste v jakékoliv situaci, ať už jste na ulici, door to door, nebo cokoliv jiného. First you have to be conscious, then you can be Krishna conscious. Takže si musíte být vědomí a potom můžete být Krishna vědomí. That means you have to actually observe, you have to actually see, okay, what's going on. To musíte skutečně vnímat, co se děje kolem. And then you choose the right people. Pak si vyberete správné lidi. Hey, you. No, ty. I got something for you. Pro něco pro tebe mám. And you look at them. Podíváte se na ně. You make a sign and you say something.
děláte nějaký znak, znamení a něco řeknete a půjdete k ním blíž. If you're too far away, if the person is over there at the kitchen door, and I say, hey, I have a book for you, and they just disappear. Když ten člověk je tamhle u dveří do kuchyně, tak na něj zavolám, hej, něco pro tebe mám, tak on zajde za roh a už ho nechytím. So you have to take people who are around you, who are close to you. Musíte not too close, but close. Brát lidi, kteří jsou blízko vás, ne příliš blízko, ale blízko. And then you look at them to make them understand, I have seen you, and I have seen that you have seen me. A musíte se na ně podívat tak, aby pochopili, já jsem si vás všiml, aby oni chápali, že si všimli vás. Now this all sounds like basic sales technology, technique. To jenom všechno vypadá jako běžná prodavačská technika. But it's much more than that. A je to daleko víc než to. If we want to actually give people Krishna consciousness, we have to make sure that they're ready to receive it. A když chceme dát lidem vědomí Kršiny, musíme zajistit, že jsou připraveni to přijmout. Otherwise, we will not be successful. Jinak nebudeme úspěšní. Prabhupada was in America for 3 months and he studied the American people, how they live, how they were doing their things. Prabhupada byl v Americe a studoval americké lidi, jakým způsobem žijí a jak dělají své věci. He wrote a letter to one friend in India. Napsal dopis jednomu svému příteli v Indii. Today I will go to see Indian dance. Dneska se budu podívat na indický tanec. Now I'm a sannyasi. I have no interest in seeing a woman dance, and I have not seen Indian dance in 40 years. A já jsem sannyasi a nemám žádný zájem o tom se dívat na to, jak žena tancuje, ale už jsem to neviděl 40 let. But he said, I will go to this program because of 2 reasons. A já půjdu na tento program ze 2 důvodů. Number one, I want to see how do the American people receive this Indian culture. První je, že chci vidět, jak Američané přijímají tuto indickou kulturu. And number two, what are the social customs? What are the dealings? How do they interact? What's the hospitality? A pak abych viděl, jaké jsou ty sociální zvyky, jakým způsobem jsou pohostinní a tak dále. How do they invite people? How do they receive them? How do they give them food and drink? Because Vrindavan and America is 180 degrees opposite. Protože jak zvou lidi, jakým způsobem se o ně postarají, jak jim dají jídlo a tak dále, protože New York Vrindavan to je 180 stupňů na druhou stranu. In Vrindavan it's Jai Radhe, Giriraj Maharaj ki! You like some Mahaprasadam, you know? It's a different world. Tak takhle to funguje ve Vrindavanu, to je úplně jiný svět. You want to shake hands with people? People don't shake hands, they all go like this. Chcete si potřást někým rukou, ale lidi tam nečesou rukou, oni si vždycky dělají takhle. In America, people shake hands. And you don't shake their hand, they will refuse to talk to you. If you don't shake their hand, I'm not going to talk to you. Because you refuse to shake them. A v Americe si všichni podávají ruce, když to odmítnete, tak s vámi nebudou mluvit, protože všichni to dělají. So, in the same way, you may say, I was born here in Czech. I know how this whole game works. Ve stejným způsobem, vy jste se narodili tady v Česku, můžete říct, tak já vím, jak to tady všechno funguje. Okay, have you seen sometimes, you meet young people. Vidíte, někdy potkáte mladé lidi. You want to shake their hand. Chcete si potřást rukou. And they look at you like. A dívají se na vás jako dotivně. Who is he, you know? Very uncomfortable. Bude úplně nepohodlné. So what do you do with young people? Co děláte s mladými lidmi? You either just say hi. Jenom řeknete ahoj. Or you go like this. Nebo jde tímto způsobem. This works. A to funguje. So you have to know what the people like. Takže musíte vědět, co mají lidi rádi. That doesn't mean that you would start hugging people and do other kinds of crazy stuff. To neznamená, že začnete objímat a dělat všechny tyto šílenosti. You get the basic idea. Ale ty základy. Because otherwise it's over before it even started. Protože jinak už to skončilo, ještě než jste začali. So okay, you meet the person's there, you said hi, and then comes silence. Takže jste tam, zastavili jste člověka, řekli jste mu ahoj, a potom ticho. It's called the moment of truth. Mu se říká okamžik pravdy. And you... No, never have silence. Always talk. It has to be always something happening. Otherwise the mind starts speculating. Nikdy ticho, protože jakmile se nemluví pořád, tak ta mysl začne spekulovat. So you have to have many things to say. Musíte mít hodně věcí, kterým chcete říct. And that takes some practice. A to zabere nějakou praxi. So,
After a while, everything becomes one smooth motion. From the moment you see them till the moment they leave, it's just one smooth motion. Celé by to mělo být takový plynulý, celý ten průběh od toho, co je zastavíte, až po to, co odejdou, tak by to mělo být plynulý průběh. So the beginning is very simple. You see them, you walk up to them, you say hi, and then you put the book in their hand. Začátek je velice jednoduchý. Uvidíte je, pozdravíte je a dáte mu knížku do ruky. Now many times we've seen devotees, they want to put the book to their face, and he doesn't like it. Why? Because this is not some cake, you know. So you don't put it to the mouth. You give it to the hand in a very respectful way. Takže někdy vidíme oddaný, jak to dávají těm lidem do hlavy, ale to není moc pohodlné, protože to není žádný koláč. Takže se to nedává do pusy, ale dává se to do ruky, a to je příjemnější. You also just don't push it, you know, to his chest, like you want to stab him, you know, with the book. Ani to nevrážíte jako do hrudi, jakože ho tím chcete zastavit nebo mu vnutit tu knížku. And not too fast and not too slow. You have to find the right kind of speed. It takes practice. You just have to practice. Takže ani moc pomalu, ani moc rychle, zabere to nějakou praxi. And if you want to give the book and the person doesn't want to take it, don't push, just take the book back. A když to dáváte té osobě, on na to nechce do té ruky vzít, tak to netlačte, ale zase to stáhněte zpátky. And say we're showing these today for all the intelligent people. A řekněte, tak to máme tady pro inteligentní lidi. Ah, that's me. Jo, tak to jsem já. He say, no. Because he didn't take it before, you know, so I say, now you have to pay for it. Ne, tak protože to odmítl, tak teďka musí to trošku připlatit. I say, no, this is only for very special people. Yeah, I'm a very special person. No, to je problém se speciální lidi, no, tak já no, but this is very costly, you know, this costs so much. I have money, I can buy. No, je to hodně drahý, víš, a tak, no, já mám peníze. You understand? Renunciation is the most attractive thing. If somebody is actually detached, it's very attractive. He will become attached to somebody who is detached. Že odříkání je velice přitažlivá věc, když je někdo odpoutaný, tak je to velice přitažlivé pro lidi, protože lidi se připoutají k někomu, kdo je velice odpoutaný. But if we are attached, then the people become detached. Když my jsme připoutaní, tak lidi jsou velice odpoutaní. I'm out of here. You understand? It's basic human psychology. To je základní lidská psychologie. You want what you can't have. Ty chceš, co nemůžeš mít. That's why the sannyasis are so attractive. To je, proč sannyasis jsou tak přitažlivé. So, but you have to know how to deal with the energy factor. I must vědět, jak s tím energetickým faktorem jednat. Anyway, that's the introductory part. Now you're there. They have the book in the hand. They look at you. And then what? To je takový úvod, takže teď tam jste, mají knížku v rukách a dívají se na tebe a co? You remember from yesterday the three questions people have? What do they want to know? Pamatujete si ze včerejška tři otázky, které lidi chcou znát, tak odpověď? What's the first thing they want to know? Who are you? Yes. Is that difficult to answer? Takže kdo jsi, tak je to těžké odpovědět? No. Ne? Just tell them before they even ask. You can see people have the question marks on their forehead. Just tell them before they even ask. And they're like, oh, okay. All right, now I know. Okay. You just tell them. Tak jim to řekněte, ještě předtím, než se zeptají. Oni mají takhle otazník na čele a čekají, co jim řeknete. Když jim to řekne, tak si uleví. Hello. I'm a monk and I'm teaching people how to be happy. Takže já jsem mnich a učím lidi, jak být šťastný. Have you seen any happy people today? Už jsi dneska viděl někoho šťastného? You look pretty happy. What's your secret? Ty vypadáš hodně šťastný, jaký je tvoje tajemství? You see, I just ask people questions and in this way they become involved in the conversation. Protože se jich ptám otázky a oni se takto zapojí do diskuze. And then they want to know what's this book? Potom chcou vědět, co to je za knížku. And that's where we're starting right here. Okay? A to je, kde začínáme. Now the class starts. Teď začíná ta lekce. That was just a warm-up. Jenom tohle bylo zahřívací kolo. Get into the mood. So Prabhupada said, there is sufficient merit in our books that if you simply describe them sincerely to anyone, they will buy. Takže Prabhupada říká, že je dostatečná jako síla nebo hodnota v těch knihách, že když jich popíšete velice upřímně komukoliv, tak oni si je koupí. So first of all, put the book in the hand. Nejdříve ze všeho dejte knížku do ruky. Because the hands want to grab things. Že ruce chtějí držet nějaké věci. That's why in the stores, the candy is always in front of the cash counter.
Tak proto v obchodech vždycky ty různé sladkosti jsou předpokladnou. Because the hands will just take things. Protože ruce si to vždycky vezmou. So just put the books there and people will take them. No, tam dejte knížky a lidi si je budou brát. So then, they have the book in the hand, I turn the book around and I show them the names on the back cover. Takže takhle jim dám knížku, otočím je obráceně a ukážu jim jména na zadní obálce. I say that this book was read by Thoreau, Emerson and Gandhi. Já jim říkám, že ta knížka byla čtena Gandhim a Emerson, Thoreau. What does it say here? This is Einstein, Goethe, Hesse and Gandhi. U nás máme Einstein, Gandhi, Goethe a Hesse. And then you don't ask them, do you know these people? Did you go to school? A pak se jako neptáte, jako znáte tyhle lidi, chodili jste jako do školy? Never embarrass anybody, never make anybody look stupid. Nikdy nikoho nestrapujte a nezapříčinujte, aby vypadali hloupě. They will say themselves, oh, Hesse, oh yeah, I read Siddhartha, you know, this was, and then you say, oh wow, okay, so you already know a little bit about these. Yeah, yeah, I really like that book. And that's it, you just go on Hesse Siddhartha and they will buy the book. Takže někdo řekne, no, Hesseho jsem četl jsem Siddhartu, tak řekne, no to je dobrý, takže o tom něco víte o těchto věcech a jen na základě toho potom podáte tu knížku. Then I open the book and in the beginning you have these different praises by scholars. Beginning or end depends which edition of book you have. Do you have it here, in this edition? It's not there. It's not there. Ooh, it's not there. Okay. Anyway, I always tell people that this book is a textbook. Vždycky řeknu, že to je taková učebnice. And textbook means that it's been used in all the universities for studying so many different subjects. A učebnice znamená, že to bylo používáno mnoha univerzitami pro studium mnoha různých námětů. Can you make sure, Trilokatma, that this is there in the next edition of the Bhagavad Gita? When will come this time? Huh? When will come the time for next? Sure, edition? Can you make a note? Can you just Sure. Make a note of it? Thank you. Because it really helps when people see that so many scholars have already used this book as a textbook. But still you can tell them this is a textbook and then I show them first usually the Sanskrit, but here it's anyway, the presentation here is different. We first go to the picture section. Takže když otevřu, tak většinou ukazuju nejdříve Sanskrit, ale tady máme nejdřív obrázek, když začneme podle toho. People love pictures. Lidé mají rádi obrázky. We're living in a visual world. Žijeme ve vizuálním světě. Facebook, all pictures. Right, Michael? Facebook, picture. Little text. Lot of pictures. Trošku textu, hodně obrázku. You show them this reincarnation picture, people will want to have this book just because of this picture. Když jim ukážete ten obrázek reinkarnace, tak lidé to budou chtít jenom kvůli tomu obrázku. I show them, look, we're just passing through, you see? And we ask them, where are you on this thing? Which one of these people is you? And I tell them, look, I'm the old guy, I'm already going down that side. Where are you? Takže vždycky lidem říkám, tak my takhle jenom procházíme těmi jednotlivými těly, tak kde jste vy na tom obrázku? A říkám jim, no já už jsem starý, tak já už jdu tam směrem dolů, a kde jste vy? Now in the Czechia, you even have a more beautiful picture. I like this picture better. People really love this picture. Show them this picture, it blows their mind. They're like, wow, this is amazing. Ooh. You know, and I ask them, what do you see here? And they say, life and death. A v český Bhagavad Gita mám ještě hezčí obrázek, já ho mám daleko radši ještě a oni jsou z toho velice jako uchvácení a můžete se jich zeptat, co tam vlastně vidí, a oni říkají život a smrt. And depending on the person, you may go a little deeper or you may just leave it at that. A záleží to na osobě, můžete jít trošku hlouběji nebo to nechat jen tak. So, then I usually show the picture of the yogi, that's a great one. On the right side. Ještě ukazuju ten obrázek toho yogina, ten je velice pěkný. Do you have a yogi in your Gita? Yes. Yogi is there? Yeah. Ah, yes. So, yogi, I always ask them, what's your job? What do you work? Já se jde tam vždycky, co děláš za práci? What's your job? Co děláš? Yeah. Policeman.
Oh, very good. It's funny, you know. This guy was a policeman too. To je dobrý, to je legrační, protože tenhle jste byl taky policajt. But then he became a yogi. No a pak se z něho stal yogi. They all crack up, they all start laughing like anything. A vždycky se začalo smát a vždycky se to úplně prolomí. If you get a person to laugh two times, they will buy your book. Když se ta osoba, když ho rozesměte dvakrát, tak si koupí knížku. It's that easy. Je to tak snadné. You just have to learn how to do it. Jenom se musíte naučit, jak to udělat. Now it's a nice joke, you can use it on anybody, it doesn't harm anyone, you know, it's mild, it's sattvic, and it breaks the ice, because sometimes people are a little stiff, you know, a little conservative, a little shy. Then the whole thing is like, you feel like you're walking on thin ice. Takže je to takový jemný vtip, můžete ho použít na kohokoliv, je satirický a nikoho neurazí. A to prolomí celý ten let, protože někdy jsou lidi takový jako zamrzlí a trošku se bojí, co bude a tak. But if you say something like that, they can relax, you know? They become a little more mellow and then you can actually deal with them like a normal human being. A tímto způsobem můžete trošku uvolnit, aby nebyli tak stuhlí a můžete s nimi začít jednat jako s normálním člověkem. And on the left page, of course, you have the mind, which is trying to control the senses and the living entity, which is confused. A tam nalevo máte obrázek mysli, která se snaží ovládat smysly a živou bytost, která je úplně zmatená. Now for us, this is a very simple and normal concept, but for people, that's like pretty amazing to put it like that in a picture. It's very cool. Pro nás je to úplně běžný koncept, ale pro většinu lidí je to úplně zajímavé, jak to můžeme dát, jak je to vloženo do toho obrázku. And then you show them the picture of karma. Usually either you have the one with the cow here, the man and the cow. And I ask them, you heard of karma? Takže potom ukážu obrázek o karmě, většinou je tam tady ten, nebo tady máme žoty. And they say yeah. And then I ask them, what does it mean for you, karma? A zeptám se jich, jestli vědí o karmě, a zeptám se jich, co to pro vás znamená, karma. And usually they say what goes around comes around, or action and reaction, or you do good things and good things come back, or bad things come back. Oni říkají prostě, no tak vrací se na ty vaše činnosti, získáváte reakce a za špatné věc špatnou reakci, nebo něco řeknou. And you know, you involve the person, you make them feel like they're involved, you make a bridge between the book and them, there is a connection there. A takhle zaměstnáte toho člověka a takhle tam postavíte ten most mezi tou knihou a tou osobou. Then always show the Sanskrit, the translation, word for word, translation and purport. And show how it's scientific. People like that. Especially here in Czech, because people are intellectual and they're philosophically minded. Even though they may not be philosophical, but they appreciate. A takže vždycky je dobré ukázat Sanskrit a překlad slovo od slova a tak dále. A ukázat jim, jak je to vlastně celé vědecké, protože zvláště i tady jsou lidi intelektuální nebo to minimálně oceňují. And then you come to the donation part. Now what before the donation part, I always ask people, are you more a philosopher or are you more spiritual? A vždycky předtím, než dojde k příspěvku, tak se jich zeptám, jste více jako filozofiční nebo více duchovní. And sometimes they don't understand. A někdy vůbec nechápou. So I ask them, are you more in your head or more in your heart? A potom říkám, no jste spíš jako tady ve své hlavě, nebo spíš v tom srdci? Or intellectual and or emotional. Víc intelektuální nebo víc emotivní? Now whatever they say, that's okay. You're more intellectual, that's wonderful. You're qualified. You're more emotional, great. This is all the book, all about relationships, you know, yoga. This for you. Takže ať to poví jakkoliv, tak potom jim řeknete, no tak to je výborný, jste více intelektuální, tak knížka je přesně pro vás. A když řeknou emotivní, no tak to je všechno o vztazích a tak dále, yoga a tak dále. Takže to je přesně taky pro vás. We have to make that connection, make them feel like this is for me. I want this, I need this. Musíme vytvořit jako, že to je pro mě, aby cítili, to je pro mě, já to potřebuji. And then you ask them for a donation. No pak si řeknete o příspěvek. It's not so complicated. Není to tak těžký. So, I was standing in Bombay at the airport and there was a young man and he had an army backpack. Takže v Bombay na letišti jsem stál a tam byl mladý muž a měl takový vojenský baťoch. And I asked him, army? A mu říkám, armáda? And he said, no, navy. Ne, navy. I said, oh, even better. Tak to je ještě lepší. So I asked him, do you have a mobile phone? Because the devotees was not picking me up, so. A takže já jsem se zeptal, máš mobilní telefon? Protože oddaní tam pro mě nepřijeli.
It happens when you travel. Když se cestuje, tak se to stává. So he gave me his mobile phone to make the call, and I gave him a Bhagavad Gita. I said, okay, you hold this, and I made the call, and he was looking at the Gita. Tak já jsem mu dal, on mi dal telefon, já jsem mu takhle dal do ruky, aby mě podržel Bhagavad Gita, já jsem volal a on se díval do Bhagavad Gita. And at the end he wanted to give back the Gita, but I said, no, you can keep it. A na konci on mi říkal, tak chtěl mi vrátit tu Bhagavad Gita, a já jsem mu říkal, tak ne, to si můžeš nechat. You see this person here? Vidíš tu osobu tady? Arjuna? Arjuna? He's also military. On like je taky voják, jako ty. Same, you know. Stejný. As they say in India, same. Jako se to říká v Indii, stejný. Which means, this is for you. This relates to you. You have to make that bridge. You have to make them want it. Což znamená, to je pro tebe. Ty musíte udělat ten most, aby cítili, že to chtějí. So you want to have the 10-second mantra, how to distribute Bhagavad Gita? Chcete mi 10-sekundovou mantru, jak rozdat Bhagavad Gita? This book is about a man who had problems in his job. To je o člověku, který měl problémy své práci. He had problems with his family and he had problems with his friends. Měl problémy s rodinou a s přáteli. And he had problems with himself. A měl problémy se sebou. And then a person thinks, that sounds like me. To zní jako já. Okay, tell me more. Tak dobře, řekni mi víc. You have to create some interest, you know? Musíte vytvořit nějaký zájem. Make it relevant for them. Udělat to pro ně relevantní. And then he asked his friend, his best friend, who happened to be God, what should I do? No, a tak se on se zeptal svého nejlepšího přítele, což zrovna z hodou okolností byl Bůh. And his best friend, co mám dělat? His best friend Krishna, here the blue boy, he told him, you don't have to change your job. You don't have to change your dress. You don't have to change your hairstyle. A ten Krishna, ten Bůh, tady ten modrý kluk tady, tak mu říká jako nemusí změnit svoji práci, nemusí změnit své oblečení, nemusí změnit svůj účes. You have to change your heart. Musí změnit svoje srdce. You have to change your attitude. Svůj postoj. And that's exactly what he did. And he went and he was victorious. A to je přesně to, co udělal, a on šel a byl zvítězil. Everybody wants that book. A každý chce takovou knihu. But you have to make it relevant to them. A musíte to pro ně udělat taky relevantní. Of course, it's much easier to say we come from here, we go over there, take this, give me some money, next. We come from here, we go over there, give me some money, next. But after a while, you feel like a car mechanic, you know, in Skoda, in the montage, you know, you feel like you're just working in the factory, putting tires on cars. Potom, ale tomu samozřejmě snaží to udělat tak, hele, my jdeme odsud, jedeme tam a tady máme vlastní škody, ten peníze, další a tímto způsobem prostě po nějaké době už si cítíte, jak někdy opraváš aut ve škodovce. But we didn't come to the Hare Krishna movement to put tires on cars. I mean, we can put tires on cars, that's okay, but not all day long. My jsme nepřišli do hnutí Hare Krishna, my jsme nasazovali kola na auta, samozřejmě to dělat můžeme, ale ne celý den. People will value something if you value it. Lidi budou oceňovat něco, čeho si sami ceníte. The more we have appreciation, the more we are absorbed in reading these books, the more people will feel that and they will reciprocate. Čím více oceňujeme a čím více jsme pohroužení v těchto knihách, tím více to lidi ocení a budou to opětovat. I always tell people, I'm not doing this for myself. Já vždycky říkám lidem, já to nedělám pro sebe. We do this to spread love of God. My to děláme, aby jsme rozšířili lásku k Bohu. To help people who are suffering from ignorance all over the world. Aby jsme pomohli lidem, kteří po celém světě trpí kvůli nevědomosti. Or to spread peace and unity. Aby rozšířili mír a takovou jednotu. And if you give a donation for spiritual knowledge, you get 1,000 times the benefit. A když dáte příspěvek pro duchovní poznání, tak získáte 1,000x větší prospěch. So you use any one of these. Můžete použít cokoliv. And some people, they will argue, they will have objections. Samozřejmě někteří lidé budou argumentovat a budou mít nějaké námitky. I will speak about that just in a minute. O tom budu mluvit za chvilku. But once they've given the donation, don't just take the money and walk away. Always thank everybody and wish them a nice day. A když dostanete peníze, tak se jenom neotočte a neodjedete pryč s tím, ale vždycky poděkujte a popřejte jim hezký den. Also give them an invitation card or a little bit of prasadam or just something to make it nice, to make it like perfect. Vždycky dejte třeba pozvánku nebo něco pěkného, nějaký prasádám. Prostě nějak, aby se to pěkně zakončilo. Any questions so far? Nějaké otázky do teď? Yes, we have. First here, then there, and then over here. Mm.
zeptat, někdy se ptají na to, jestli to pochopí. Sometimes they ask if they will be able to understand the book. Yeah. You're an intelligent person. You're intelligent. Of course you will understand. Samozřejmě, že to pochopíte. And we also have people who can help you understand better. Samozřejmě máme lidi, kteří vám mohou pomoct to pochopit. You know, if you're just convinced and you're sincere, people will pick up on that conviction and sincerity. Když jste upřímní a přesvědčení, tak lidi si toho všimnou. But if we ourselves are afraid and we think these books are so esoteric, so high, even I don't like reading them, even I don't believe in them, but still I need to sell them because my guru told me I have to do it, so okay, take it, give me the money, take it, give me. Then, you know, people will feel. A i když my si potom myslíme, že jsou příliš ezoterické, příliš těžké, dokonce i pro mě je to těžký číst, ani to nebaví to číst, a dělá tady to prodávám jenom kvůli tomu, že budu to po mně chce, tak to prostě vemte a dejte ty peníze. People will ask you, what does it say in your book? Tak lidi se zeptají, co tam je v té knižce. I don't know. Nevím, no. My guru wrote these books for me to sell and for you to read. Můj guru napsal ty knížky pro mě, abych je prodával a pro tebe, aby si četl. So, we may not understand everything, but we should continuously read. Možná nemusíme chápat všechno, ale musíme pravidelně číst. Personal testimony is very powerful. To osobní svědectví je velice mocné. Gopakumar, the hero of Brihad Bhagavatamrita, of Srila Sanatana Goswami's work. Gopakumar, hrdina Shri Brihad Bhagavatamrity, což je dílo Sanatana Goswamiho. He meets this uneducated brahmana from Mathura and he tells him his life story. A on potkává toho nevzdělaného brahmanu z Mathury a říká mu svůj životní příběh. And he says that for a saintly person, for a devotee, it's very unpleasant. Josh, you going to die. It's very unpleasant to talk about himself. A on říká, že pro daného je velice těžké mluvit o sobě. But personal testimony is the most convincing argument. Ale osobní svědectví, osobní zážitek je ten nejvíc přesvědčivý argument. It's not the highest truth. The highest truth is Shastra Praman. It's the knowledge which comes from the scripture. Nejvyšší pravda to není. Nejvyšší pravda je Shastra Praman, poznání z písem. But if you tell somebody, you know what just happened to me 1 hour ago? I was in the bathroom and you know, the hot water, it didn't stop, you know, there was water all over the bathroom and almost got burned, you know. It's very compelling. People become convinced by that sort of dialogue. A když někdo začne mluvit, víš, co se mi stalo před hodinou, jsem byl v koupelně, horká voda všude, nemohla se zastavit, prostě se všechno jsem měl spálený, tak lidi jsou do toho úplně vtažení takovou formou dialogu. So to just speak from personal experience is very powerful. Takže mluvit ze svých osobních zážitků je velice mocné. If we tell people, this is the best book I've ever read. Když řekneme lidem, to je nejlepší knížka, kterou jsem četl. Or this book has really helped me. Nebo ta knížka mě fakt pomohla. Have you ever had a problem or a question in your life? And you opened Bhagavad Gita, and boom, Prabhupada or Krishna were just answering your question, your problem, right there. Stalo se vám někdy, že jste měli v životě problém, otevřeli jste Bhagavad Gita a zrovna tam Prabhupada nebo Krishna přímo oslovovali tento váš problém? Has that ever happened to you? Stalo se vám to někdy? Yes. Like almost every day, right? Vlastně si každý den, že? So that makes you convinced. Yeah, this book solves problems. This is really great. So then, even you may not be the most intellectual, you're convinced that this book is good and it can help you and you can inspire the person also by your sincerity. Takže tímto způsobem, když jste přesvědčeni, nemusíte být ani nějaký velký intelektuál, ale můžete přesvědčit tu osobu na svojí činnosti. People don't care how much you know, they want to know how much you care. Lidé se nestarí o to, kolik víte, ale o to, jak se staráte. This is good for you. To je dobré pro vás. They will feel that. They will sense that. Budou cítit, budou to vnímat. And you will come to a point where people can hardly refuse you. A dostanete se do bodu, kde lidé vám budou mít problém vás odmítnout. Not with a lot of big words and arguments. Ne kvůli mnoha velkým slovům a argumentům. Just with your mood. Jenom díky tomu moodu, který máte. I've seen devotees go out like Brihad Bhanu. Remember him? Short devotee from Germany. Já si pamatuju o něm jako Brihad Bhanu. Yes, Hari, Hari. And he would tell outrageous things, crazy things, things I don't want to repeat anywhere.
On říkal úplně blázní věci, které bych fakt nechtěl opakovat nikde. But people just looked at him and they said, yeah, I'm gonna take this. Yes, I'm gonna give this guy some money. A lidi jenom, to já to chci, a tady tomu chlapíkovi dám nějaké peníze. Now of course, the books are so attractive, they will practically distribute themselves. A ty knihy jsou tak přitažlivé, že se prakticky rozdají sami. Even we may not have so much skill and technique and charisma. I když možná nebude mít takové techniky a dovednosti a charisma. If we just go up to people and say, this is great, and it will really help me. Když přijdeme k lidem a řekneme, to je fakt pěkný a pomůže ti to. You're a nice guy, this is a nice book, and this is a nice combination. Jsi pěkný člověk, to je pěkná kniha, to je pěkná kombinace. It works. Funguje. Keep it simple. Udržujte to jednoduché. Like when I'm in India, I just tell people, snan koro, dan koro. Which means, in plain English, snan koro means you go for your bath, and then dan koro, you go to give a donation. Because that's what Indians do. They take the bath, and then they go to the temple and they give the donation. My říkám snan koro, dan koro. To znamená vykoupat se a dát příspěvek. To je, co lidi v Indii dělají. Vykoupu se a jdu do chrámu dát nějaký příspěvek. I have tried so many mantras, you know, with a lot of words. Už jsem se pokoušel o různé mantry s mnoha slovami. But at the end of the day, keep it, you know, reduce it, bring it down to the essence. A nakonec prostě stačí zredukovat na esenci. If you're actually connected with the internal energy, you can just say Hare Krishna. A když jste úplně napojení na vnitřní energii, tak stačí jenom říct Hare Krishna. Once I was in Dadar station, train station in Bombay, there's a million people running around. Rush hour traffic, 5 o'clock, everybody comes home from work, people are tired, they're really beaten down. And I tried to talk, but I could not reach anybody. Bombay je na nádraží 5 hodin odpoledne, prostě špička dopravní, všichni tam běhají kolem, miliony lidí. Tady neslyšíte nic, těžko s někým mluvit. Have you ever had that experience? Zažili jste někdy takovou situaci? People are just walking and you can't really talk to anybody. Lidé jenom lítají sem a tam a nemůžete s někým mluvit. So what to do? Tak co dělat? Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare. And then you just give them books. You don't even have to talk. No, potom pár lidí kolem se podíváte, jak to je to zabujalo a byli tím přitahováni, tak tím přistoupíte, dáte jim knihu a není potřeba skoro nic říkat. It's not our potency. Není to naše síla. We're just the postman. Jsme jenom poštáci. We're just delivering the message. Jenom předáváme to poselství. As long as we keep this service attitude and we're not becoming proud, Krishna can empower you. Dokud máme tento služebnický postoj a nejsme pyšní, tak Krishna nás může splnomocnit. Because Krishna is all attractive. Protože Krishna je všepřitažlivý. Everybody looks for beauty, everybody looks for wealth, everybody looks for knowledge, everybody looks for power. Každý hledá krásu, každý hledá poznání, každý hledá sílu. So what are they looking for? Tak co hledají? Are you sure? Yeah. They're looking for Krishna. Hare Krishna. Can you believe it? No, věříte tomu? Everybody. Každý. The Czechskis, the Slovakskis, the whole world. Everybody actually looks for Krishna. Češi nebo Slováci, celý svět ve skutečnosti hledá Krishna. Because Krishna means all attractive. Bhagavan, he has all these 6 opulences in full. Protože Krishna znamená všem přitažlivý. Bhagavan má všech 6 těchto přitažlivých. And the wonderful thing is, we have Krishna. A ta úžasná věc je, že my máme Krishnu. He's not our monopoly. Není to náš monopol. But because of Prabhupada's mercy and kindness, he has given us Krishna in these books. Ale Prabhupada ve své laskavosti nám dal Krishnu v těchto knihách. So we can just tell them, look, whatever it is that you're looking for, it's right here. A můžeme jenom říct, všechno, co hledáš, tak je přímo tady. And then they ask, who is this blue girl here? A pak
se zeptat, kdo je ta modrá holka na obrázku. These people think beauty means woman. Okay, so who is this blue girl here? Ty lidi jako mají představu, krása znamená žena, tak kde je ta modrá holka tady? That's Krishna. No to je Krishna. That's God. To je Bůh. Oh, okay. Dobře. Alright. You just be convinced. Jenom buďte přesvědčení. I don't know whether that answers your question. Jestli si jistý, jestli to odpovídá na tvou otázku. Yes. Já jsem používal podobný způsob prezentace, tak jak Nerada říkal, ukázat obrázky, yoga, reinkarnace, převtělování, sanskrit a tak dále. To fungovalo, když ti lidi měli trošinku mozku, ale když jsem potkal lidi jako takové jednodušší, tak jsem prostě byl vedle. Já jsem se snažil používat stejný způsob a hlavně nefungovalo. He also used the same style, like showing pictures, reincarnation, and Sanskrit and like that, but it worked. When people they have at least some kind of brain, but when you met very simple people, the same technique didn't work. Yeah, so different shlokas for different folks. Different shlokas for different people. Že prostě různé šloky pro různé lidi. Some people they like, you know, the Hinosminya Tadehe, and some people they like, you know, Gopi Gita. So you have to know who's your audience, and you give them what they need to hear. Někteří lidi mají rádi dehem a smí nadcháte dehem, někteří go pigitu. Musíte vědět, jak kdo před vámi stojí. If I have a very simple person, když mám velice jednoduchou osobu před sebou, you just speak from your heart. Tak jenom mluvte ze svého srdce. Just sincerity. Jenom upřímně. You're a nice... This is for all the nice people. To je tady pro pěkný lidi. Are you one of the nice people? Jseš jeden z nich? And you go... Jo. And you say, you're qualified. That's for you. Qualifikovali, to je pro tebe. And you mean it, because it's true. A ty to fakt tak myslíš, protože to je pravda. We're giving this today for all the nice people. Dnes to dáváme všem pěkným lidem. And this book will make you happy. A ta knížka tě udělá šťastným. Because nowadays people are doing so many things, buying so many things, but they're not happy. Ale dneska lidi kupují a schání tolik věcí, ale stejně nejsou šťastní. Because happiness is not outside, happiness is inside in your heart. Protože štěstí není venku, ale uvnitř v našem srdci. Can you please give a donation from your heart? I know you have a good heart. Dáš nějaký příspěvek od srdce? Vím, že máš dobrý srdce. That works. Funguje. If you actually need it. Pokud to tak skutečně myslíš. So, once we understand the principle, we can adapt it to so many different types of people. Když pochopíme princip, můžeme ho adaptovat na různé druhy lidí. But if you speak like that to a university professor or to a student of mathematics and physics, you know, he's like, I have a good heart, you know, give me a break. A když tak mluvíte k nějakému profesoru matiky nebo fyziky, tak on si řekne, já mám dobrý srdce, tak počkej, to chceš. So you have to know who's your audience. A musíme vědět, jaký je publikum, jaký jsou to lidi před námi. Ještě někde tam? If you present that these books are about God or according to circumstances? It depends on the local situation. To záleží na té konkrétní situaci. In some countries, God is huge, God is big, everybody is really into God. V nějakých zemích Bůh je velký a to každý běží za Bohem. And in some countries, you don't mention the G word. like Scandinavia, for instance. God is not big, you know? A v některých zemích prostě toto slovo začínající na to nezmiňujete, protože jako třeba ve Skandinávii to prostě fakt nechce říct. Again, city, countryside, you have to see what the reciprocation. A tak musíte vidět, jestli jste ve městě, na vesnici, jak to se ty lidi dokážou k tomu vztahovat. I don't push so much on religion, I say more these books are spiritual. Já to netlačím tolik přes náboženství, spíš říkám, že tyto knihy jsou duchovní. Spiritual means you can use it. Whatever your belief is or whatever you're interested, this book will help you. A duchovní to můžete použít, ať už je vaše víra nebo cokoliv, jakákoliv, tak tato knižka vám může pomoci. Other questions? Yes. In which way we can ask for donation, meaning shall we ask just for the specific amount of money or voluntary donation? Or there's different methods, there's different style.
Jsou různé metody, různé styly. Also depending on what's legal and what you're allowed to do in every country. Taky to záleží na tom, co je legální a co. In some countries we have to sell the books, in some countries we're not allowed to sell the books, so you have to know what works. V některých zemích je nám dovoleno prodávat knihy, nebo musím prodávat knihy, v některých ne. So you ask your Sankirtan leader. Zeptej se svého Sankirtan lídra. Okay. But I usually tell people we don't sell these books because these books are too valuable. Ale já většinou říkám lidem, my ty knížky neprodáváme, protože jsou příliš hodnotné. And I'm a monk, I've taken a vow of poverty. A já jsem mnich, já jsem přijmul slib chudoby. People like to hear that, you know, it's not for you. They're just giving it for the book. A lidé to rádi slyší, že to není pro vás, že to je na tu knížku, byste mohli tisknout dál. And then whether you say specific price or general, usually I first say general, and then when they take out the wallet, then I say some numbers. Já obecně, můžete říct specifickou cenu, nebo říct obecně, já to většinou řeknu obecně, a potom když tahají vám tu peněženku, tak jim řeknu už nějaké číslo. I could talk for hours about this stuff. Na hodiny bych o tom mohl mluvit. But it will not make much sense for most of the audience. A pro většinu publika by to nedávalo žádný smysl. So, start with the basics and all these things will eventually become revealed to you. Začneme ze základy a postupně všechny tyto věci můžou být postupně vyjeveny. Okay? Other questions? Yes? Co udělat, když vlastně ten člověk chce tu knížku, ale třeba nemá peníze? What to do if that person really wants that book, but if he doesn't have the money? Well, you ask him, okay, how much do you have? And usually they have some coins, they have something, so you can give them a small book. If the person really wants the book, and even if he only has 1 cent, I will give him a small book. Okay? Sometimes they think you want big money, but we don't want big money. We only, you know, it's a very modest price. Ale někdy si myslí ty lidi, že my chceme hodně velké peníze za to, ale and the funny thing is, malá cena. If you're enthusiastic, usually they always find something somewhere, right? Zajímavá jako věc je, že když jste nadšení, tak oni většinou někde něco najdou. And otherwise, you just give them an invitation and say, come to our place, we have all the books there, you can get them there. A jinak je můžete pozvánko říct, ale přijďte k nám, tady se podívat a tam máme všechny knížky, tam je můžeš dostat. Thank you for your valuable time for looking at these books. Díky za tvůj čas, že jsi na to podíval. Make them feel super special, make them feel happy, make them feel appreciated. Ať se cítí oceněný, ať se cítí šťastný. Everybody wants to be acknowledged, everybody wants to be validated and appreciated. Každý chce být rozpoznán a oceněn. If you learn the art of just appreciating people, když se naučíš umění toho ocenit ty lidi, people will reciprocate. Lidi to budou opětovat. Yes. Many devotees they distribute in karmic clothes. So what do you think is better, karmic clothes or devotional? Time, place, circumstance. Místo, čas, okolnosti. Whatever works better. Cokoliv funguje líp. But in a place like here, where you know people are kind of religious or pious in some way, it's not such a problem. Especially when you go door to door, you know, in the door-to-door in the apartment buildings and in the countryside. People really like it if you're in Dori. A zvláště tady v těchto oblastech, kde lidi mají nějakou zbožnost a tak dále, tak zvláště, když chodíme od dveří ke dveřím na vesnicích a tak dále, tak lidem se to líbí, když jsme byli. And it saves you so much energy to talk, because people already know what's going on. A užitří vám to hodně energie jako s těmi lidmi mluvit. And it's better also for your consciousness. A je to i lepší pro tvé lidi. Because if you dress like a monk, you also have to behave like a monk. Když se oblíkáš jako mnich, tak se musíš chovat jako mnich. Otherwise you think, hey, you know, I'm selling a few things here, you know. Jinak se cítíš, že to tak tady něco musím jako prodat. But if you're in the city and you're going into offices and banks and government offices, then you have to go with pants and shirt. They will not like it if you come like this. Když jste ve městě a chodíte po kancelářích, v různých vládních budovách a dalších takových věcech, tak pravděpodobně budete muset mít kalhoty a triko, protože vás jinak. But you try both and you see what works better. Zkuste obojí, uvidíte, co funguje. I have done both. Já jsem dělal obojí. We used to only do pant and shirt. Dřív jsme dělali pouze kalhoty. Now I practically only do dhoti. A teď prakticky dělám v podstatě jenom dhoti.
Because at one point it doesn't really matter, you know. Protože v určitém okamžiku už na tom nějak nezáleží. But if it's minus 10 outside or it rains like this, Dodi is not such a practical thing. A když je tam minus 10 nebo prší hrozně, tak to není úplně nejpraktičtější být v Dodi. People look at you like, whoa, where is this guy from, you know. Lidi se na vás koukají, tak odkud tenhle spadl. With your skirt, you know, flying in the wind. S tou sukní, která tam bude ve větru. Might be attractive, but so you see what works. You're a practical person. Takže musíš vidět, co funguje, být praktický. It's more the move, the your internal. Who am I and what am I doing here? Je to víc o té náladě, prostě kdo jsem já, co tady dělám. Okay. And you go through different stages in life, also. A ve svém životě projdeš taky různými stádiemi. Other questions? Někdo další? Okay, we're moving on here. Yes. She's asking if we are not spiritually strong, if we should, if we are supposed to try also to do sankirtan. Of course, because this is the process how to become spiritually strong. Samozřejmě, protože to je proces, jak se stát duchovně silný. Chaito Dharpana Marjanam Bhava Mahakravani Nivatanam. This is the way how to actually purify the heart. To je způsob, jak ve skutečnosti očistit srdce. Okay. And also in the beginning there was that quotation from Gopi Parananda Prabhu that we should chant and read before we become inner and outside in the same. It means do your homework. Don't think I can jump out there without sadhana. You chant your rounds, you read something, then you go out and meet. To znamená, dělejte si ten svůj, tu svůj domácí práci. To znamená, nemyslete si, že tam můžete vyskočit ven bez toho, že byste měli dobrou sádhanu, pěkná kola a tak dále. And eventually, after some years, your time on sankirtan or preaching and your time at home and your time in the temple, it will become the same. Your consciousness will be the same. It won't be any more like this, you know, that you're going high low and you're like, ooh, you know what's happened here. A postupně se to vyrovná, jako tvoje vědomí, jestli seš na ulici, v chrámu nebo doma, tak to bude všechno na stejné rovině, nebude to pořád jako nahoru dolů. But it doesn't go overnight. Ale to se nestává přes noc. Yes, Prabhupada, how long does it take to perfect your chanting? Jako Prabhupada se ptali, jak dlouho to zabere, než dokonalíme své zpívání. And Prabhupada was playing the role of a conditioned soul. He said, it took me about 20 years. A Prabhupada hrál roli podmíněné duše a řekl, mě to zabralo 20 let. So, don't worry, just keep on trying. Tak neměj strach, jenom pokračuj. Yes. Takže nemohu zavolit něco o tom, když dávají menší příspěvky do ty knížky, že si jim to nechávalo. A druhá věc je brát si od lidí příspěvek, když nechtějí knížky. So he's asking if people, if they don't give enough money to cover the, you know, the cost, if we should let them go with book, or and also if we can take money or ask for some money even if they don't take any book. Well, I will always give them something. Don't just ask money and give nothing. I don't like that. Já vždycky dám něco, nemám rád jako jenom ptát se, žádat peníze a nic nedávat. We're not beggars. Nejsme žebráci. Krishna is no poor man. Krishna není chudák. So, if somebody really wants the book, give them the book. A když někdo opravdu chce knihu, dejte jim knihu. But if they have so much money and they only give you a little bit and they keep all the rest for themselves, I don't give them the book. But if you have a student and all he has is this one coin, that's all he has, and he really wants the book, give him the book. Je to záleží, když mají plnou peněženku a tady vám dají takovou minci, tak tu jim tu knižku nedám jako za to. Ale pokud potkáte studenta, který má jedinou minci a opravdu chce knihu a to všechno, co má, vám dává, tak mu dám. Somebody else will pay more. Někdo jiný dá víc. But usually if people give little, it means they're not so interested and you're attached. Ale většinou, když lidi dávají málo, tak to znamená, že se příliš nezajímají a že ty jsi připoutaný. Oh, just give a little bit, anything. And they say, okay, what kind of money you have here? Korona. Korona.
What's the cost of a Gita? 200. 200. Okay, so you tell him 200. And the guy goes, I'll give you 100. A vy jste už poutaně, aspoň něco málo dejte, a řeknete jim, tak mě dejte 200 za Bhagavad Gita a on vám dá 100. And he say, okay, okay, and he says, okay, I'll give you 50. A my říkáme, okay, okay, a on říká, tak dám ti 50. You understand? He pushes you down. On vás stahuje dolů. Don't go for that. O to, zatím nechoďte. But if somebody, all they have, they give it to you, and they sincerely want the book, give them the book. A pokud někdo mám dát všechno, co má, opravdu chce tu knihu, tak jim tu knižku dejte. You know, Krishna has a funny sense of humor. Krishna má takový zajímavý smysl pro humor. I ask always, how did you come to Krishna consciousness? Já se vždycky ptám, jak jste se dostali ke vědomí Krishna. And two boys in Russia, they said, we're not telling. A dva chlapci v Rusku mě řekli, že mi to neřeknou. We tell you after. Že až potom. So then after they saw it, you know, we stole the book. They said that we stole the books. A oni řekli potom, že ukradli knihy. They were a team. One of them would talk to the devotee and the other would steal the book. A byli tým, jeden mluvil s oddaným a další ukradl tu knížku. And they said, now after 10 years we'll still here as devotees and doing sankirtan, trying to pay back what we stole from Krishna. With interest. My teďka po 10 letech jsme tady pořád oddaní a rozdáváme knížky a snažíme se splatit to, co jsme od Krishny ukradli. So somebody wants to steal it? Okay, I guess, thank you. Let's see how far you can run. Tak si to vemte, no, tak v pohodě jste to ukradli, tak uvidíme, jak daleko dokážete utéct. We're not misers. My jsme lakomci. Book distributors, preachers, supposed to be a brahmana, you're supposed to be generous, you're supposed to be kind-hearted and liberal. Ten, kdo rozdává knih, tak by měl být brahmana, měl by být měkké srdce, měl by být liberální. Some people will come up to you on the street and will just hand you money and say, good boy, I like what you're doing. And if you want to give them something, they say, no, I already have the books, have a nice day, and they just move on. Některý lidi k vám jenom přijdu a řeknem, hodnej kluk, děláš vám dobrý či věci, tady máš nějaký příspěvek a chcete za to něco, ne. Some people walk by and they say, super, really great. A někteří lidi jdou kolem a fakt super, dobrý. And others are screaming and yelling and bah. A další tam křičí a nadávají. But you have to continue. A vy musíte pokračovat. Not become super elated and happy and then depressed. Nebýt super poznesen a šťastný a potom zase potlačený. It's like the weather. Some days it rains, some days the sunshine. Jako někdy prší a někdy slunce. So, there is some different types of people, like Christians, when people start to chant the Christian mantra, you know? Have you heard of Jesus? A jsou tady různé druhé lidi jako křesťani, oni mají takovou tu svoji mantru, kterou můžete od nich slyšet. Slyšeli jste o Ježíši? So usually I tell them thank you very much, Hare Krishna, have a nice day. Většinou říkám děkuji moc, Hare Krishna, mějte se hezky. And I move on to the next person. For the most part. Většinou. But sometimes I try this and I say, oh yeah, Christian, that's wonderful. The world would be a better place if we had more people like you. A někdy zkusím dělat tohleto, jo, ty jsi křesťan, tak to je moc pěkný, se by bylo lepší, kdyby jsme měli více lidí jako si ty. So sometimes if you just sincerely appreciate them, they will actually take a book. Často, když jenom upřímně oceníte, tak oni si vezmou knihu. But many times when they are starting their mantra, you can feel that this is not going to work. Ale často, když začnou tu svoji mantru, tak cítíte, to nebude fungovat. So just wish people a nice day and move on. Tak jenom popřejte hezký den a pokračujte dál. Here you see some ladies at a book table in front of a store. Tady vidíte nějaké dámy, jak mají stoleček s knihami před obchodem. It's very easy to get permission to put book tables. You just have to ask the shop owners and they will allow you one day a week to put a table out. Je velice snadné získat povolení, jenom se zeptat majitele toho obchodu a oni vám dovolí tam dát ten stoleček jednou za týden. Especially if it's Indian stores or grocery stores or, you know, Asian restaurants. Takže jsou to nějaké indické obchody, asijské restaurace a tak dále. And then the people who are walking by, they will go and, you know, talk to these ladies and look at the books. A ty lidi, kteří chodí kolem, tak si tam zastaví a budou mluvit s těmi ženami a koupí si knihy. Because not everybody likes to run around on the street and stopping people. Protože ne každý dokáže běhat po ulici a zastavovat lidi. I was distributing books in Udupi in South India. Rozdával jsem knížky v Udupi v jižní Indii. And I did every day 20 or 30 small books. Každý den 20 nebo 30 malých knížek. But one day on Gita Jayanti. A jeden den na Gita Jayanti. I took out a table. Tak jsem si vyndal stoleček. I said, today we have to do something different.
Říkal jsem si, dnes musíme udělat něco jiného. So I took one or two helpers from the temple and we took the table out. Říkal jsem si, jednoho dva pomocníky z chrámu, vyndali jsme stoleček. And we sold 86 Bhagavad Gitas. Prodali jsme 86 Bhagavad Gita. So if you do a little effort and you just bring out your table and your things, it can draw a lot of people and you can sell big books and different kind of people come and it works really nice. Takže když uděláte nějaké extra úsilí, postavíte tam ten svůj svůj stoleček, můžete potom prodávat velké knížky a tak dále. Also when you have festivals, you can get, you know, like this Shastradan program, here they're putting these gift packs, these different bags together, and they give them out for Rath Yatra. Every year they give out about 30,000 small books in LA Rath Yatra. Tak jako třeba na festivalech, tak můžete udělat tak, jako máte Shastradana program, můžete udělat takové balíčky pro lidi a rozdávat je třeba při teatře, tady každý rok prodají 3000 malých knížek přitom. They have a nice little gift bag with some juggernaut sticker and some candy, some, you know, some candy bar, juggernaut sticker and 2-3 small books and they give it to all the people they meet on the parade. Musí udělat takový balíček, nějakou samolepku juggernauta, nějakou svíčku, nějaké knížky a tak dále, a pak to rozdáváte při tom průvodu. Do you hear Nila Madhava for Rath Yatra? Slyšíš Nila Madhava Prabhu pro Rath Yatru? Together with Shastradana, make big. Yes. Okay. Just wanted to know you're still there. No, we're still there. Hey, is our Prashadam man here? Is our Prashadam man here? Just say something. Huh? Is he here? John. Okay. Okay, he will talk next. Okay, just wanted to know who he is. Thank you. Then here you see in front of some Indian store, you know, so many people come there and they're so happy, especially on Saturday. You know, the families go shopping, everybody together, husband, wife, kids, everybody moves together. And then they see some nicely dressed people. And they're very happy to receive books. Zvláště třeba tady před německými obchody, tak tam ty lidi chodí v sobotu, zvláště s celou rodinou a s manželkou a tak dále. Tak jsou velice rádi, se to zastaví, se daní. So tomorrow we will discuss some of the practical arrangements, how we actually gonna do it. What we learned the last 4 days, how we actually gonna implement it and practically do it. Takže zítra budeme mluvit o tom, jak to prakticky udělat, to, o to, to všechno, co jsme tady řešili teďka. And of course, Harinam. A samozřejmě Harinam. Because nothing attracts people more than the holy name, the chanting and dancing. Nic nepřitahuje lidi víc než svaté jméno, zpívání. And if you have a table with a banner and with a nice rack, you know, a nice display, people can see it from far away. Když máte pěkný stoleček s nějakým jako plakátem nebo něčím a tím stojanem, tak to lidi můžou vidět už z dálky. Like this book, you can't see it because it's lying down, but this book you can see it because it's standing up. And if you have a rack and more books are standing up, people can see it from very far away. So you have to have some of these racks. All you centers, everybody who has a Harinam party, you need to have some of these displays and banners and flags. A to, že když tuto knihu nevidíte, protože leží, tam to vidíte, protože stojí a když postavíte víc nad sebe na nějaký stojan, tak je můžete vidět velké dálky. Každý chrám, který dělá Harinam, by měl mít takovýto stojany a banery a vlaječky a tak dále. This devotee just left his body, he had a heart attack. He was in charge for book distribution, go down and book order and dispatch in ISV, is kind of Silicon Valley. Rasika Shekhar. Tento oddaný Rasika Shekhar Prabhu je měl na starosti rozdávání knížek Silicon Valley v Americe a právě nedávno pustil tělo nás. He's a medical doctor and a pharmacologist and he worked a big corporate job. He was giving lectures and seminars for nutrition for big corporations all over America. On je doktor a dával semináře o výživě a tak dále pro velké lidi po celé Americe. He had two young kids in college. Dvě mladé děti na univerzitě. And all the books that all these 500 devotees ordered and distributed went through him. He would do all the organization and go out and distribute himself. A všechny ty knížky, které od něj rozdávali, to šlo skrze něj, on to všechno organizoval a sám to rozdával. And one day he had a heart attack in his office and boom, Krishna took him. A jednou měl srdeční záchvat ve své kanceláři a
So you can be a big man, or you can be a small lady, or you can be an old man, or you can be a young man. Everybody can distribute something. Může být velký muž, nebo malá dívka, nebo starý mladý, každý může něco rozdat. So chanting always works. To zpívání vždycky funguje. If you're having a hard time and you can't really connect with people, just chant, just pray. It's a great time. It's really wonderful to develop this prayerful mood, to develop your relationship with the Holy Name of Krishna. Vždycky, když máte nějakou těžkou chvíli a nejde vám to, tak jenom zpívejte a modlete se ke Kršnovi a snažte se rozvinout ten postoj. And here you see His Holiness Chaitanya Maharaj and His Grace Vaisheshika Prabhu. Tady vidíte jeho svátost Chaitanya Maharaj a Vaisheshika Prabhu. And you can see from their smiles that people who are in connection with this Sankirtan spirit, with this spirit of generosity, they're very attractive and they're very ecstatic. Můžete vidět, že jich usmívají, že lidi, kteří jsou ve spojení se Sankirtanem, tak jsou velice přitažliví. In 2009, in the summer, I was in Los Angeles. V roce 2009 létě jsem byl v Los Angeles. And we were just about to start a 2-month tour to all the rock concerts, to all the music festivals in America. A měli jsme začít dvouměsíční tour po různých rockových koncertech v Americe. And just as our van was about to drive off from the Los Angeles temple. A zrovna když měl náš van odjíždět z chrámu v Los Angeles. Vaisheshika Prabhu was there on the left-hand side with his hands folded, who is my good friend and mentor. He was standing at the curb besides the car, folding his hands like he's doing now, and he was closed eyes, he was deeply praying, and he was chanting mantras for our protection and for our success. Tam stál Vaisheshika Prabhu, který je můj dobrý přítel a zároveň učitel, a který tam stál u toho auta se zavřenýma rukama, jako tady stojí se zavřenýma očima, zpíval různé modlitby, aby jsme byli ochráněni a úspěšní s velkou upřímností. And by his prayers and by his blessings, we had the best marathon that anybody ever did in America, in the history book distribution. A díky jeho požehnání a zájmu, tak jsme měli nejlepší maraton, který tam kdo v Americe udělal v rozdávání knihy. I remember in the 80s and 90s, before going out, we always went to Rohini Sutta Prabhu and we asked him, okay, how much mercy you give? How many books we can distribute today? Vždycky v 80. 90. letech jsme chodili za Rohini Sutta Prabhu a ptali jsme ho, tak kolik milosti dává. Because he was our Sankirtan leader. Kolik knih dneska budeme schopni rozdat, protože on byl náš Sankirtan leader. He was not our teacher guru, but he was like our, you know, our uncle, our senior. So we asked him for blessings. Takže nebylo to náš dikšenduru, ale bylo to náš jako takový strýc, nebo... Every Vaishnava can give you blessings. A žádali jsme o požehnání. Každý Vaishnava nám Don't může dát požehnání. Don't think I can only get from my Diksha group and everybody else. I don't need you people. You're just a nuisance. Že jenom od Diksha guru nám může dát požehnání, že ostatní tady vás nepotřebují. So we went to him and he said, you can do 100 books today. Jsme za ním šli a on řekl, už dneska vezat 100. And he said, what, only 100? I want to do 200. Okay, you can do 200. To je jenom 100, já chci dát 200 dneska. No tak dobře, můžu dát 200. And then he took his feet and put it on our head. A pak vzal nohu a dal na hlavu. And he gave mercy, free. Měl milost a darmo. Because that's the kind heart he has. That's the kind of magnanimous person he is. To je láskavé srdce, které má. The true greatness of a leader is when he sees his subordinates do bigger things than he can do himself. A lídr je skutečně pravý v tom, když vidí a je šťastný z toho, když jeho podřízení dělají ještě větší věci než on. I was a new bhakta and after one year I distributed more books than he did. But he did not push me down. He made me go all the way up. Já jsem nový bhakta a za rok jsem rozdával více knih než on, ale on mě nikdy netlačil dolů. Vždycky mě pomáhal jít výš. You know how that feels when somebody pushes you all the way up, you start flying. Víte, jak se cítí člověk, když vlastně on takhle zběhá nahoru, tak začnete lítat. We all know how it feels if somebody pushes you down. To samozřejmě všichni máme zkušenost s tím, jaké to je, když vás někdo tlačí ke dnu. So, this is a humble prayer. Please try to also inspire others. You all know 5, 50, 500 devotees. Try to inspire them and to bring them up and share your realization, your heart.
To je taková pokorná modlitba, všichni znáte, 5, 50, 500 oddaných, tak se snažte inspirovat a pomoct tím jít taky nahoru. Because Sankirtan means congregation, together. Sankirtan znamená společně dohromady. Yes, we want 50 brahmacharis to distribute 100 books every day. My chceme 50 brahmacharin, kteří budou každý den rozdávat 100 knížek. But we also want 500 congregational devotees to distribute 20 books every week. Ale my chceme taky 500 oddaných z kongregace, kteří každý týden rozdají 20 knih. We want both. My chceme obojí. It's not mutually exclusive. Není to nějaká exkluzivní záležitost. They can both work together. Obojí může fungovat dohromady. So, now in the remaining of the time, we'd like to hear something about the power of prasadam distribution. Takže teďka ve zbytku času bychom chtěli slyšet něco o síle rozdávání prasádam. I know that I meet many people from Prague. And practically everybody has heard of Govindas. And knows the Hare Krishnas from the restaurants. And they buy books from me. Hodně lidí z Prahy jsem potkal, při jsem Sankirtanu a v podstatě většina z nich zná Govindu a často se do mě koupí knižku. Because the Czech people travel quite a bit. Čeští lidé docela cestují. And they may have never been to a temple, they may not be much interested in what we do and our philosophy, but if they have eaten once at the restaurant and they had a good experience, they will buy a book. A možná nebyli v chrámu, ale pokud byli jednou v restauraci a měli z toho dobrý zážitek, tak si koupí knížku. I was in an airport in Los Angeles, somewhere in America, and it's long time back, in the early 90s, and I met a man, and I gave him the book. Kdysi dávno na začátku 90. let, někde na letišti v Americe, jsem potkal člověka a dal jsem mu knihu. And he had the book and he looked at me. Vzal knihu a díval se na mě. And then came the moment of truth. Přišel okamžik pravdy. You know what is the moment of truth? Víte, co je okamžik pravdy? What's the moment of truth? Co je okamžik pravdy? You have to pay. You have to give some donation. Musíš zaplatit. But nothing happened. Ale nic se nestalo. But he was just smiling. Jenom se smál. And looking. A díval. So okay, I try from a different angle. I make another little round. You know, I say a few other things and come back to the donation. And he's just still looking and smiling. A já jsem zase teda jako z druhé strany. Is that not registry? A řekl jsem zase o příspěvek. On teda jako stál a smál se na mě a nějak to vůbec nezaregistroval. And I try from all 10 directions. A ze všech 10 směrů jsem to zkusil. He's still there and he's smiling. And then I see he's trying to remember. He's trying to reflect on something. A pak jsem viděl, že on se snaží na něco vzpomenout. And all of a sudden it clicked. A najednou mu to došlo. And he said 1986 Rainbow Festival in San Francisco. On říká 86 Rainbow Festival v San Francisco. I ate deep fried donuts. A jedl jsem nějaký ty smažený koblihy. In strawberry yogurt sauce. V tom jahodové jogurtové jako nálevu. So he described strawberry malpura. Takhle popsal jogurtové, teda jahodové malpury. Have you eaten strawberry malpura? Jedli jste už jahodové malpury? Yes. Last Sunday? Yes. Did you like it? Máte to rádi? And he asked, is this the same thing? Is this the same taste? I said, yes, it's the same thing. He said, how much? How much? Je to stejný, chutná to stejně, je to stejně dobře, říkám, jo, to je ono, ale tak kolik, já ti to zaplatím. After 10 years, this taste was there, embedded in his brain. He cannot forget this moment. This taste combination, you know, it's there. Ta chuťová kombinace tam byla pořád zapsána v tom jeho mozku a nemohl na to zapomenout. So I could not distribute this book to this man. I tried, I could not do it, it didn't work. Já jsem nemohl rozdat tu knížku tomu člověku, to prostě nefungovalo. But those devotees who worked so hard to make that strawberry malpura, because it's a hard job, you know, to get the right kind of consistency, and the yogurt has to be cool, and not too sweet, and not too little, and you know, not too soggy, it has to be right. A protože to je jako těžké udělat celý, je to hodně práce, ten správně to usmažit, aby to nebylo tvrdý, měkký, správně ten jogurt udělat, nemoc sladký, nemálo. Those devotees distributed that book. So, we would like to see more and more prasadam distribution here, through restaurants, through party service, through festivals, through catering, through so many ways. So, Prabhu, please tell us about your experiences and how we can increase prasadam distribution. Takže chceme tady více rozdávat prasadam skrze restaurace, skrze různé festivaly, cateringy a tak dále, ale zase nám můžeš podělit.
o svoje zkušenosti. Because prasadam is the secret weapon. No, the mood, the spirit, what's in his heart, not the recipes, just his realization. Každý asi zná sílu prasádám a většinou každý u prasádám. A kdo mě zná, tak ví, že jaký má kladný vztah prasádám. Takže pro mě prezentovat prasádám na ulici bylo velice snadný, protože jsem se snažil uznat, usmát, říct jim, to je pro vás, to je z naší farmy. Mouka v těchto sušenkách je z naší farmy, jsou moc dobrý a oni velice rádi přispěli a vzali si je. Na základě těch sušenek, které jsme rozdávali, tak když jsme potkali lidi, tak potkáváme vlastně na ulici lidi, kteří znají, berou si okamžitě do zásoby, máme dokonce Patita Pávana Prabhu, nebo i Jackie Shovala, nebo i já, tak máme stálý kontakty, přijdeme do města, okamžitě zavoláme a paní si přijde pro 10 balíčků prasádám, nebo rozdáváme je taky do, nosíme je do zdravý výživ. Co jsem, když mě Nina Madhava požádal o to, abych mluvil o prasádám, tak jsem přemýšlel, co asi tak můžu říct lidem, kteří rozdávají prasádám a kteří znají prasádám. Ale já jsem teď na stavbě, stavíme Mataji Ashram v Ruscích a jezdím nakupovat materiál do stavební. No, já jsem tam nechal, protože mi nechali velice dobrou cenu na materiálu, tak jsem tam nechal balíčky. Nabízal jsem knížky, ale na knížky nechtěli, tak jsem tam nechal prasádám. A když jsem tam přišel po druhý, tak on ten pán z těch stavební okamžitě. Jsme se poměli laskavě a ještě laskavější, než předtím mi přivítal. A když jsem odjížděl, nebo prosím tě, máš ty sušenky? A já byla, dneska ne, to se omlouvám, ale určitě vám ji přivezu. Dneska, já jsem ujel před táborem, my jsme jeli sem, my jeli jsme zbalit kuchy, tak jsem se tam zastavil, zaplatil jsem materiál. A on se zeptal, máš ty sušenky? A já byla, ne, ale já se vrátím z tábora, vám ji přivezu. A máme na, vlastně síla prasáda je taková, že my jdeme na ulici a ten, kdo zná naše sušenky, tak jim řeknu, tady ta knížka ještě lepší než sušenky, je stejně sladký. A veme si třeba být malou knížku. A toho člověka potkáme příště a on říká, jo, to jsem dostal, mám malou, to je pokračování. Takže na základě tady malý kručky, ale jsou lidi, kteří díky prasádám nás znají, říkají, oceňují nás, máte dobrý jídlo a je to opravdu skvělý. Gopináty, nebo kdo zná gopináty, nebo farmářské sušenky, tak to je prostě, je to nektar rozdávat to a když vidím lidi, kteří se vrací a chodí si sami, tak je to moc pěkný, protože můžu dát aspoň takhle Kršnu. Protože když jsem se ptal třeba na otázku, že lidi se mi ptali, pochopím to, že má ty sušenku, tam je nic, co chápání. Takhle se otvírá brána i Kršnovi, protože oni chtí Kršnu, jednou řečeno, ale nejsou schopní přijmout filozofii. Ale prasádám je mocná zbraň. Jak jsem se bavil tady s jednou Mataji, on má problémy v rodině a já povídám, to chce čas a prasádám. A tak je to i s mojí rodinou. A je to opravdu síla, protože to veškeré bariéry to láme. My můžeme dát prasádám a oni dostanou od nás nějaký dárek. Oni možná neznají sílu mýho pro toho prasádám. Já když vozím prasádám a prasádám k rodičům, oni koukají na hodnotu, ne to, co jim dávám, ale na, ne, že jim chci udělat radost, ale oni koukají na hodnotu. Ale oni oceňují, že to dělám pravidelně, začali to oceňovat.
a vidím na nich postupný pokrok, protože třeba můj otec kouřil vodin karton s matkou, což je hodně, hodně. A za těch několik let, co jsem měl odaný, tak táta přestal kouřit. Najednou změnil, kouká na sebe, aby taky ze sebou něco udělal, víc zeleniny a mý masa. Takže prsa funguje, já to vidím za těch 7 let, tak jsou tam pokroky. A my můžeme rozdávat nejenom na ulici, ten, kdo nerozdává prasádám full time jako odaný, může nosit prasádám vždycky sebou v kabelce, slečně nebo dámy na pažích, nebo opravdu s knížkama. Já i když rozdávám knížky, tak pořád mám vždycky prasádám sebou, protože potkám někoho, knížku ne, ale ty dobrý sušenky, kdybyste měl. A já takhle kolikrát rozdám 10 kopinátů za den, protože si řeknou sami, přijdou, řeknou si o kopinátu. A já jim aspoň něco si odnesl, protože knížku nechtí. A takhle můžeme rozdat kdykoliv, kdekoliv, ať jdeme do krámu, do stavební nebo kamkoliv, vždycky tam můžeme dát nějakou malou knížku nebo kopináta. A udělat někomu radost, i příbuzným a známým. Třeba já mám velice dobrýho kamaráda Honzu Přecechtěla, který dělá na plaveckém bazénu v Plzni. A on mě jednou vysvětloval, vždycky jezdí na programy, tak on nakupuje mahabalíčky a opináty a tak. A on mi vysvětloval, jsem se na to ptal, jak to dělá. A on říkal, že má 3 kategorie. První kategorie je, že on to platí a dává to lidem. Druhá kategorie je, že ty lidi už to znají, mají to rádi a kupují si to. A přispějou plnou cenu. A třetí kategorie je, že jsou tak nadšení, že přispívají víc, aby měl peníze na to dávat prasádám té první kategorii. Takže takhle on káže na plaveckém bazénu a je to fakt úspěšný, protože takhle on si dělá nový a nový klienteli, ty, co ještě nemají a ty, co už přispívají na tu první kategorii. A takhle se to šíří, takže já osobně, když jsem pracoval ve fabrice, tak jsem vždycky jsem bral záznamy, vozil jsem makovce, štoly a tak od prahlára z pekárny a takhle se může šířit i v práci mezi kolegama a kamkoliv přijdeme, se může šířit prasádám. A ty lidi to ocení, přispějou nějakou malou částku pro kršnu, můžou dělat úplný pokrok a pak budou připravený si vzít tu knížku, protože jak už s nima máme vztah, takhle se bude vztah, dáváme něco. A oni pak přijdou a tohle to něco stojí, já ti chci něco přispět. No, tak se můžou zeptat, už je, když tam bude ten vztah, který je důležitý, tak na základě toho vztahu si můžou vzít i tu knížku. A neměli bychom být připoutaný, že okamžitě knížku a to ne. Kolikrát to zabere několik let a je to postupný, ale chce to čas. Jak říkám čas, když nejde knížka, chce to čas a prasádá. Spolu v ruce to jde a pak si po čase vemou knížku a pak se zeptají víc a přijdou sem mezi nás. A takže tak, taková, to je asi tak nějak, co bych asi mě teď napadá, takový vtip, který mě vždycky rozesměje, že Premarata jednou říkal, že na padeátře dostal půl kuličky prasádem a půl kuličky sladkosti. A Nitajna Lepačandra povídá, že kdybych měl celou, tak by si se dostal na farmu, na farmu do chrámu, tak byl by si na farmu. Je to vtip. Ale tady vidíme sílu prasádám, prostě na padáře a je to prasádám. Díky němu jsme tu a díky němu jsme se očistili a udělali jsme další pokrok k tomu, přistoupit ke svatému jménu a ke knížkám a můžeme jít dát na padáře. Thank you! So any questions you have regarding prasadam distribution, please see Prabhu. Prasadam is the secret weapon, nobody can refuse.
Prasádam je tajná zbraň, kterou nikdo nemůže odmítnout. And we know, once they have taken one bite, it's too late. They cannot go back. A víme, jakmile se jednou kousnou, už je pozdě, už se nemůžou vrátit. In Santiago de Chile, they have 9 restaurants in one city. Santiago de Chile mají 9 restaurací v jednom městě. But just small. It's like just a flat and you open the windows and they sell burgers and enchiladas, like big chapatis with salad and some sweet balls. A tak tam je jenom takový malý, tak otevřou okna a tam mají nějaký burgery a nějaký čapáty se salátem, jenž naplněný a tak dále. And they sell 300 to 500 items every day. A 300 až 500 porcí takhle, nebo těch věcí pro Especially for students in university area. Zvláště pro studenty v té oblasti univerzity. In Helsinki they would take baskets and fill them with pita, you know this pita bread? This like pita bread? Like a bread, and you cut it open, and you put things inside. Yes. Okay. And they could go office to office, and just do for 2-3 hours all the offices in the city. And people would regularly buy all these things. A v Helsinkách naplní svý koš takovými plněnými chleby a chodí po těch kancelářích a vždycky jim to rozdají. Každý znovu a znovu si to lidé kupují. In Australia, the devotees are so famous because of all their restaurants. A v Austrálii jsou oni tak slavní díky jejich restauracím. And they go to every big festival in the country, every music festival, every big open air, they're there. And they have the Hare Krishna food. A chodí na všechny ty velké festivaly, na všechny hudební festivaly po té zemi a vždycky tam mají svoje Hare Krishna jídlo. You can go on the street and tell people, I'm a Hare Krishna. Take this, give a donation. People will just give you money because they have eaten prasada. So they're already convinced. You don't need to convince them. They're already convinced. Můžete jenom přijít na ulici k lidem tam a říct, já jsem Hare Krishna, dejte nějaký příspěvek, lidé jsou připraveni dát peníze, protože už měli prasádám, jsou přesvědčeni už. So, my greatest appreciation and respect to all the devotees who work so hard to make high quality prasada. Má veškeré ocenění a úcta k oddaným, kteří tak těžce pracují, aby udělali velice kvalitní prasádu. And it's a wonderful way also for householders to maintain themselves. A je to úžasný způsob, jak se hospodáři mohou udržovat. So we'll finish up with one little movie clip. Ukončíme to tady s jedním malým klipem. And if you watch closely, watch the eyes and watch the hands. A když se budete dívat, tak se dívejte na ruce a na oči. The music is not so devotional. It was not us who did it, so somebody else did the movie, so don't blame us for the music. Tak ta hudba není moc plná jako odanosti, protože nejsme to my, kdo udělali ten film, tak It shows book distribution pretty much all over the world. Takže je to rozdávání knih tak v podstatě po celém světě. And I'll just give you a little bit of the energy, a little bit of the mood, the bhava, of what's going on. Jenom tak z toho získáte trošku té energie a toho té nálady, té bhavy, která tam v tom existuje.
to get off. The message of the day? My meal for breakfast. So speak that. Human life is meant for astrology. For to create a promise of the future. And just in case you wanted, so we have something else in the fridge. It's a case. So best olive oil from the island branch. Anyway, she took the book at the end, don't worry. But some people, they take a little longer, you know, they're just spacing out. Některé lidé zabrali trošku víc času, tak trošku spacují kole. And they all come in cars. Out there.
every car who comes in has four or five people, so you put books in all the windows. Motto is don't let anybody escape. Motto je, ať nám nikdo neutíká, ať nám nikdo neutíká. And this girl, later on you will see how she gets a book in San Francisco the day before. And the next day we met her here on camping. And then she became a devotee. So that's the fun of traveling Sankirtan. Sometimes you just go out on the weekend and you make a nice little festival. Disciple, what was the most happy time in your life? And they will say traveling Sankirtan. So whether you do it for 1 week or a month or 10 years, try it out. Your life will never be the same. And then Sankirtan stories in the evening, on the fire. It's very important to create this team spirit, this mood, that we appreciate each other and we support each other and we know each other. Because at the end of the day, all we have is each other. Such a strange man.
some of the people who get books will become devotees. Most of them you will never meet them. You will never know. But many times I go to Mayapur and somebody comes up to me and says, "Hey, Prabhu, do you remember me?" And I say, "No." And then they say, "You gave me a book, you know, 5 years ago in Australia or something." But even if you never meet these people, you can be for sure that every book will make some devotees. I když to lidi nepotkáte, tak si můžete být jistý, že každá kniha udá nějakou velkou. Spark a cultural revolution. Srila Prabhupada chtěl zažehnout kulturní revoluci. And he did it by bringing the Hare Krishna Mahamantra, Bhagavad Prasadam in his books. A udělal to tím, že přivezl Hare Krishna Mahamantra, Bhagavad Prasadam a tyto knížky. And we're all here today because Prabhupada made this journey. A jsme tady dnes jenom kvůli tomu, že Srila Prabhupada podstoupil tuto cestu. Because Prabhupada went on Sankirtan. Protože Srila Prabhupada šel na Sankirtan. So we should all try to repay in a small way what we got, what we received from Prabhupada, from our spiritual masters. Proto bychom se měli snažit aspoň nějakým způsobem splatit to, co jsme obdrželi od Srila Prabhupády, od našich duchovních učitelů. Thank you very much, Hare Krishna. Moc krát děkuji, Hare Krishna. So tomorrow we will speak about how we will actually do it practically here. Zítra budeme mluvit tady, jak to udělat. Because it's nice to see some movies and to hear some nice stories, you know. Je pěkné vidět nějaký filmy, slyšet nějaký příběhy a tak dále. But we want to know, okay, what's in it for me? What do I get out of this? Ale teď chceme vidět tak jako, co tady je pro mě, tak co z toho já získám. So that's the topic for tomorrow. Takže to je na zítra. And a few more things. We'll have more time tomorrow for questions and answers. If you have some questions, please bring it tomorrow. Tomorrow's the last day. We'll also show you some more things. So thank you very much. Have a great day. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Harinam Sankirtan Yajna ki jai. Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Thank you.